Dobrý den, vítejte u přednášky o dvojném integrálu. Ukážeme si, jak se dá integrální počet rozšířit z světa funkcí jedné proměnné do světa funkcí víc proměnných. Hodně se zaměříme na to, co mají jednotlivé společné na aplikace dvojného integrálu společný, aby jsme měli co nejširší repertoár toho, kde se ten aparát dá použít, aby jsme taky viděli teda, v jakých situacích nám ten aparát pomůže a kdy naopak ho třeba nepotřebujeme. A ten konkrétní výpočet, a ten se dostane teda taky, ale důležitější je určitě se zaměřovat na to, proč, kde, jak je to definovaný, k čemu to vede. Tak na začátek bych ukázal teda pár nějakých úloh, které budou vlastně všechny na jedno brdo. Budou popisovat, že mám nějakou úlohu, kterou v nějakým hodně hezkým případě dokážu vyřešit čistě selskou logikou. A teď co dělat v případě, že ten případ není až tak hezký. A uvidíme tam vlastně jednu sjednocující takovou linii, kdy nás zachrání právě to, k čemu na té dnešní přednášce spějeme. Nás zachrání ten dvojný integrál. Jako první příklad, představme si, že máme plošný materiál, který má třeba plošná hustota 5 kg na metr čtvereční a máme těch metrů čtverečních 10. Otázka je, kolik kilogramů ten materiál váží. Tak tohle je jednoduchý, stačí to pronásobit a víme, že ten materiál má 50 kg. Ani nezáleží třeba na tvaru, prostě vím, kolik metrů čtverečních mám, vím, kolik kilo váží jeden metr čtvereční, tak je to jenom násobení. Je to jenom násobení, ale v případě, že ten materiál má ve všech místech stejné vlastnosti. Pokud to tak není, takže měl bych třeba takovouhle nějakou škaredou desku, která má obsah 10 metrů čtverečních a měl bych ji třeba slepenou z materiálu, který je těžší a z materiálu, který je lehčí, tak potom už jednoduchým násobením nemůžu tu hmotnost získat, protože prostě nemám tady k tu hodnotu té plošné hustoty. No. Mohl bych možná mít tu hodnotu zadanou tady a tady samostatně, tak potom bych mohl využít toho, že ta hmotnost je aditivní veličina. Že hmotnost je veličina, kterou můžu určovat tak, že těleso, jehož hmotnost zjišťuju, rozdělím na dva kousky, určím hmotnost toho prvního kousku, hmotnost toho druhého kousku a sečtu to. Jo? Nemusí být dva, může být obecně n. Jo? Čili když bych měl třeba tu desku slepenou z n kousičků, každý má svou plošnou hustotu a svůj obsah, tak násobením, tak jak jsme to dělali tady, vypočítám hmotnost každého toho kousičku a potom to sečtu, budu mít celkovou hmotnost. A teď co když těch kousičků bude nekonečně mnoho? Jo? Čili jinými slovy, co když ta hustota se bude měnit nějak plynulé, ne skokem na rozhraní dvou materiálů, ale nějak plynule bude třeba narůstat zleva doprava. Jo? Právě na tohle už nám součin plošná hustota krát obsah nestačí a na tohle je potřeba ten součin nahradit integrálem, který funguje právě přesně na tyhle úlohy a říká se mu tomu dvojný integrál. Jo, je to úplně podobný jako úloha s hledáním obsahu plochy pod křivkou. Když máte křivku, která je daná konstantní funkcí a interval od A do B, tady ta funkce konstantní je F, tak obsah toho obdélníka, který jsem tady vyšrafoval, je S rovná se F krát délka tady k tohohle z toho intervalu. Když si tu délku je to na ose X, když si označím X, tak to bude, nebo delta X, tak to bude F krát delta X. Jo? A co když ta funkce F ale nebude konstantní, co když se bude takhle měnit? Jo? Tak víme, jak na to. To je potřeba ten součin nahradit integrálem. V tomhle případě, když máme ty meze, tak od A do B, když jsme měli tu
desku definovanou, že měla tvar nějaké množiny, tak si tu množinu označím. Tady jsem třeba použil omega, tak dvojný integrál přes množinu omega. Další podobný příklad, nebo vlastně úplně stejný, ještě se teda dívám, že bych si to tady mohl zvětšit, tak je, když bychom měli za úkol, to už je moc, když bychom měli za úkol určit třeba objem vody v jezeře. Jo? Představme si, že máme ne jezero, ale ať se nám nad tím dobře přemýšlí, takže máme bazén, kde zase na tvaru toho dna nám až tak moc nezáleží, může být nějaký veselejší a má svislý stěny a v každém tom místě je stejná hloubka. Jo? Tak otázka je, jaký bude mít objem. No zase je to jednoduchý, vezmu ten obsah a vynásobím to tou výškou. Nebo naopak, vezmu tu výšku a vynásobím to tím obsahem. Jo? A co když budu mít ten bazén vlastně jak kdyby rozpůlený, že tady bude schodek a tady bude jedna hloubka H1, tady bude jiná hloubka H2. No tak určím si obsah toho dna, kde je ta hloubka H1, obsah, kde je ta hloubka H2 a určím objem každého toho kousíčku zvlášť a sečtu to, protože ten objem je zase aditivní veličina. No a když to uděláme, tak budeme mít objem toho celého bazénu. Když se ta hloubka mění pozvolně, spojitě třeba, nebo nějak obecně, tak musím zase vzít něco, co bude podobně spolehlivě fungovat i pro ten případ spojitě proměnné tady k téhle z té veličiny, která díky tomu, že se mění, tak už v tom součinu nemůže tímhle způsobem figurovat. No? A ta odpověď je taková, že zase tady v této situaci se ten součin nahradí dvojným integrálem přes tu danou množinu omega a ten dvojný integrál se označuje takhle h krát ds, anebo taky někdy místo toho ds se píše dx, dy. Jo, ale možná názornější tam teď pro nás bude nechávat to ds, protože vlastně vidíme, že to vzniklo ze vzorečku h krát s, kde to H přestalo být konstantní a přes tu množinu, přes kterou studujeme, tak se mění. Jo, úplně stejně to bylo se vzorečkem, který nám udával hmotnost na základě součinu plošné hustoty a obsahu. Jo, tak i když ta plošná hustota přestala být konstantní, tak najednou ten součin nestačí a my víme, jak si s tím poradit, použijeme integrál. Co tam máme dál? Průtok. Tak když vám teče třeba potrubí, který má obsah 5 cm čtvereční, voda rychlosti 20 cm za sekundu, tak tím průřezem proteče za sekundu 5x 20, 100 centimetrů krychlových. No, čili vynásobením průřezu a rychlosti máme průtok. No. Když si tu rychlost označím V a ten průřez S, tak průtok se spočítá jako součin V krát S a to funguje, ale v případě, že v každém tom místě je ta veličina, kterou násobím s tou plochou, čili rychlost, stejná. Jo. U reálné tekutiny to tak nebývá vždycky, nebo to tak vlastně většinou nebývá. A zase je potřeba vzít něco rafinovanějšího. Jo. A to rafinovanější je, že se ten součin nahradí tím integrálem, ke kterému my vlastně dneska směřujeme. Tak bychom na to mohli třeba čistě geometricky. A dejme tomu, že bychom měli nějakou funkci dvou proměnných, čili vlastně nějakou plochu, která je definovaná nad rovinou xy. Já se tady pokusím nakreslit trojrozměrný obrázek. Tady je podstava tělesa, který mě vznikne tak, že zhora budu mít ohraničení tou vodorovnou
pardon, tou plochou, která je funkcí proměnných XY. Jo? Já už jsem teď prozradil dál, co jsem měl na mysli, když ta funkce bude konstantní, čili grafem bude vodorovná plocha, tak vlastně tady vznikne takový nějaký těleso se svislýma stěnama a jeho objem spočítám tak, že obsah podstavy vynásobím tou výškou, jak vysoko to je uřízlý. Jo? Čili když ta funkce bude f, tak ta výška bude taky f a když to vynásobíme s tou plochou, tak budeme mít objem. Jo? A teď co kdyby ta plocha ale nebyla vodorovná, co kdyby to byla takováhle nějaká obecnější plocha. Jo? Tak potom objem toho, co bude zhora uříznuté tady k touhle s tou šedou nějakou naznačenou plochou, tak se spočítá tak, že se zase ten součin nahradí něčím, co funguje na tento případ a to je teda ten dvojný integrál. No, čili my jsme si zatím řekli vlastně, k čemu ten dvojný integrál bude a už jsme si taky prozradili ten nějaký jeho využití. A teď teda, jak je zavedený a jak se spočítá. Tak to, jak je zavedený, to vám neprozradím. A to vám neprozradím, protože bychom si museli nachystat spoustu nějakých dalších ještě pojmů a zabili bychom tím no možná jednu celou přednášku, což by bylo škoda, protože by nám to prozradilo jenom to, jak je ten integrál vlastně nadefinovaný a my si spíš potřebujeme osahat, k čemu on ten integrál je dobrý. A jenom tak jako na takový nalákání, koho by to zajímalo, tak ten integrál není zase až tak složitě nadefinovaný. On vlastně je založený na tom, že když se vrátím zase zpátky k té hmotnosti a plošné hustotě, takže si tu množinu rozdělím na nějaký kousičky a v rámci každých z těch kousičků budu předpokládat, že ta plošná hustota je konstantní, vynásobím to obsahem toho kousíčku, budu mít nějaký příspěvek celkové hmotnosti a ty příspěvky všechny posčítám a potom budu dělit jemněji a jemněji, až nakonec budu dělit nekonečně jemně a vyjde mě vlastně přesně ta hmotnost. No. Tak tohle je teda asi náročný na provedení a naštěstí se z definice ten integrál nemusí počítat. Protože jinak by to bylo velmi komplikovaný. Ale my si ukážeme velice jednoduchou metodu, jak ten integrál vypočítat. Ještě teda, než u toho budeme, tak jak ten integrál označit, vidím, že se mi to tady špatně načetlo. Tam chybí značky pro dvojný integrál, tak já to zkusím ještě jednou. Už. Jo? Tak ten dvojný integrál označujeme tady tímhle způsobem. Zase ne. Tak teď už to tam je. Jo? Dvojný integrál přes množinu omega z funkce f, když proměny jsou xy, tak takhle dx dy, nebo někdy se tam používá ds, často taky da. Jo? To, že tady ty protáhlý sk jsou dvě, tak to nám říká, že se jedná o dvojný integrál a tady jsou potom buď to dx dy, nebo da, nebo ds. To už záleží potom na zvyklostech toho, kterého oboru. Ten dvojný integrál má nějaký hezký vlastnosti, který u integrálů vlastně vídáme vždycky. Třeba to, že zachovává lineární kombinaci. Zachovává součet a násobení konstantou, nebo když se to spojí, zachovává lineární kombinaci, čili jinými slovy je lineární. A taky je aditivní vzhledem k oboru integrace. Když mám dvě množiny, které se neprotínají, to znamená mají společnou na nejvýš hranici, tak pokud zintegruju přes tu první množinu, potom přes tu druhou množinu a sečtu to, tak je to stejný, jak kdybych zintegroval přes tu množinu jako celek. Jo? Proto taky můžu třeba ten integrál počítat tak, že si tu množinu rozdělím a zvlášť udělám tento příspěvek, zvlášť udělám tento příspěvek a potom to dáme dohromady. Tak a teďko musíme u toho hlavního, teda jak se ten integrál počítá. Ten integrál se nepočítá až tak složitě, protože vlastně stačí, když máme nějakou tu množinu. Takhle, tak třeba by stačilo to posčítat přes v takovýchhle směrech. Jo? Vlastně jak kdyby
když mám tu množinu rozdělenou na spoustu malých kousíčků, obdélníčků, tak nejdřív posčítám ty obdélníčky, které jsou nad sebou, udělám ten celkový příspěvek vlastně z těch, co jsou nad sebou, čili vlastně budu mít tu množinu potom vlastně kdyby nařezanou z pásku a potom ty pásky posčítám dohromady. Jo? A zase to sčítám s nekonečně jemným dělením, to znamená, nesčítám to konečnou sumou, ale sčítám to integrálem. Jak to udělat teda prakticky? Když máme funkci, nebo když máme funkci f definovanou na množině, která vypadá nějakým takovýmhle způsobem, že se dá zapsat pomocí dvojice nerovnic, kdy x je mezi čísly a y je mezi funkcemi proměnné x, jo, to znamená, že ta funkce phi musí být pod tou funkcí psi, jo, a mohla by to vypadat třeba nějak takhle, tady je ta funkce phi, tady je ta funkce psi a to x je od a do b, to znamená tady svislá hranice, tady ta svislá hranice zdegeneruje do bodu, který je průsečíkem. Tak ten dvojný integrál přes takovouhle množinu se dá napsat jako integrál z integrálu, kde ten vnitřní integrál je přes tu proměnou, která to sčítá takhle svisle, jo, a vždycky tam jsou meze odkud, pokud ta proměna se může měnit. Jo. A ona se může měnit od té funkce phi po tu funkci psi, čili meze budou phi psi. Jo? A když to máme posčítaný přes všechny takovéhle pásky, tak se kouknu, který pásek je nejvíc nalevo, tam je to pro x rovná se a, a nejvíc napravo, tak tady to zdegeneruje do toho pásku nulové výšky v Bčku. Jo? Čili tady tohle to bude od a do b. A nebo nesmíme ty jednotlivé proměny nesmíme jednu upřednostňovat před druhou, je tady totální rovnoprávnost, čili by se to mohlo udělat i opačně. Jo, když máme to y mezi hodnotami a a b a x mezi nějakou funkcí proměnné y a nějakou jinou funkcí proměnné y, třeba si zase označíme phi a psi, tak nejdřív to posčítáme vlastně po takovýchhle vodorovných kousičkách od toho levýho ohraničení po to pravý ohraničení, čili od phi po psi se integruje přes tu proměnou x a potom vlastně mám posčítané příspěvky od takovýchhle vodorovných pásků. Jo, a když ty všechny pásky zase dám dohromady, integrací přes proměnou y od toho nejnižšího po ten nejvyšší, čili od a do b, tak budu mít vlastně sečtené příspěvky za celou tu množinu. Tak zní to jednoduše a ono to teda opravdu taky jednoduchý je. Jo? Když si třeba představíme tady, že bychom měli funkci y rovná se x na druhou, která by nám vymezila takovouhle množinu, tady je dvojka, tady je 2 na druhou, to znamená 4. Tak to vlastně znamená, že x je mezi 0 a 2 a y je mezi 0, jo, tady je to y nejmíň, a mezi x na druhou. A ten integrál by potom byl teda ten vnitřní integrál přes tu proměnou y od 0 do x na druhou a ten vnější integrál proto x by byl od 0 do 2. No a úplně stejně by se to udělal, když bychom chtěli použít tu druhou větu. Jenom pozor na to, začátečníci občas teda, když vidíte tohle, co potřebují přehodit to pořadí integrování, tak napíšou integrál od 0 do x na druhou z integrálu od 0 do 2 f dx dy. Jo? Že se prostě tady ty integrály přehodí a tady ty diferenciály, že se taky přehodí. Jo? Což je určitě špatně, protože tady vlastně potom by nám vyšlo po dosazení, že ten výsledek by závisel nějak na tom x na druhou a to nemůže. Jo? Ten výsledek musí být nějaký číslo z povahy té úlohy, jak jsme si ten dvojný integrál zavedli. Jo? No a když budeme postupovat přesně podle té věty, koukneme se, jaký je dolní omezení pro to y, nejméně y tady, to je 0, a nejvíc je tady, tam je y 4. A jaký je omezení pro to x? No to x je napravo omezený dvojkou a nalevo je omezený tou parabolou y rovná se x na druhou. Když tam z toho y rovná se x na druhou vyjádříme x, tak x rovná se odmocněnat y.
No, takže jo, máme a dokázali bychom teda potom už napsat ten správný tvar integrování, kdy se nejdřív integruje přes proměnnou x a potom přes proměnnou y. Toto budou meze pro to x, to budou ty vnitřní, a toto budou meze pro tu y, to bude to vnější. Jo, a v závislosti na tom, jaká ta funkce f je, tak se ten integrál vypočítá a vyjde výsledek, který se potom interpretuje určitým způsobem. Extrémní zjednodušení je, když ta množina je obdélníková. No, když ta množina je obdélníková, tak potom odpadají ty starosti, že třeba tady odsud mám jednou určovat y, jednou z toho mám určovat x. A taky odpadají ty starosti, že by tam třeba ta mez byla v nějakou funkci nějaké proměnné, ať už x nebo y, podle toho, který máme pořadí té integrace. Když integrujeme přes obdélník, tak tam vždycky platí to, že ty meze jsou konstantní a taky naopak. Jo? Když integrujeme v konstantních mezích, tak to znamená, že ta množina, přes kterou se integruje, je obdélník. A když vidíme, jaký jsou meze pro to x od A do B, jaký jsou meze pro to y od C do D, tak není problém napsat jedno anebo druhý pořadí integrace. Jo? A dokonce dost často se dá udělat ještě víc. Jo? Většinou neintegrujeme nějaký hnusný funkce. Většinou integrujeme funkce, které jsou nějakým způsobem běžný, standardní, setkáváme se s nimi často. Dost často integrujeme funkce, které jsou, já to tady přepíšu třeba, nebo víte co, já si to tady zvětším, protože budu potřebovat víc místa. Tak dost často řešíme úlohy, kde ty funkce, s kterými pracujeme, jsou určitým způsobem standardní a hezký. A tady při integrování při integrování přes obdélník tím hezký rozumíme toho, že si všímáme, jestli náhodou neintegrujeme funkci, která se dá rozepsat na součin funkce proměnné x a funkce proměnné y. Proč? No, protože se nám ta situace vlastně dokáže hodně, hodně zjednodušit. A to tak, že tady tohle, co teď dávám do rámečku, tak to je vlastně veličina, která je nezávislá na tom y, přes který se počítá ten integrál, čili tady to gčko můžu vytáhnout z toho integrálu ven. Jo? Čili ono se objeví tady před tím integrálem. Jo? Tam bude integrál od a do b z toho gčka. A teď si dám do rámečku tady tohle, tady není vůbec žádný x. No. To znamená vlastně, že pro integrování přes proměnnou x je tady tohle konstanta a ta se dá vytáhnout ven z toho integrálu, jo, před ten integrál, nebo tady už před integrálem nemá místo, tak za něho. No. A budeme mít vlastně jenom integrál z toho gčka dx a krát, a za tím integrálem bude ten integrál, co jsem teď měl v rámečku od C do D z HY. Tohle je obrovské zjednodušení, protože se nám vlastně ten dvojný integrál rozpadl na součin dvou integrálů funkce jedné proměnné. Jo? Přesně tak, jak to je tady. A to už se počítá jednodušeji. Nemusíte počítat integrál z integrálu. Tam to může vycházet tady nějak nepěkně, ale počítáte třeba nezávisle na sobě dva integrály a ty potom vynásobíte. Jaký máme využití toho dvojného integrálu? Tak už jsem mluvil o objemu, ne o objemu, o hmotnosti desky, a když ta deska bude z materiálu, který má plošnou hustotu 1, to znamená co metr čtvereční to kilogram, tak vlastně hmotnost bude numericky stejná jako obsah, tak není těžký uhodnout, že když se bude integrovat jednička, tak ten dvojný integrál má za výsledek obsah té množiny, přes kterou integrujeme. A když budeme integrovat nějakou funkci a vydělíme to tím obsahem, tak je to vlastně, jak kdybych tady měl, když by to f byla plošná hustota, tím integrálem bych spočítal hmotnost a když to vydělím obsahem, tak bych vlastně spočítal průměrnou hmotnost té desky. Jo?
Obecně, když tady mám nějakou funkci, zintegruji a vydělím to dvojným integrálem z jedničky, čili obsahem té množiny, přes kterou integruju, tak budeme mít něco, čemu se říká střední hodnota, přesně integrální střední hodnota. A je to vlastně nějaký zobecnění aritmetického průměru. Už jsme jedno takový viděli. Integrální střední hodnotu už jsme viděli, když jsme měli funkci jedné proměnné definovanou na nějakým intervalu. Jo, tak tohle je vhodný nasadit. Tuhle integrální střední hodnotu je vhodný nasadit, když máme funkci spojitě rozloženou ne na intervalu, ale na nějaké dvourozměrné množině. Když bychom si třeba představili to, že bychom měli třeba mapu, kde jsou vrstevnice s rozestupem 1 metr, tak když bychom potom určili obsahy toho, co vyšrafuju, tohoto, potom obsah té vrstevnice, která je uvnitř, potom je obsah té vrstevnice, která je tady, tak bychom vlastně měli obsahy takových plátků, které by vznikly, když bych, měli bychom obsahy podstav, takovýchhle plátků, které by vznikly, když bych nařezal to, co má tady tyhle ty vrstevnice, když bych to nařezal vodorovnýma řezama na takový plátky. Jo? Třeba by to mohla být, já nevím, nějaká hora a myšlenkově bych si ji takhle rozdělil po metrech délky. A ten obsah krát 1 metr délky na výšku, jo? 1 metr výšky, tak to by byl zrovna i objem. Když by ty vrstevnice po 1 metru byly moc husté, tak bych je dělal třeba po 10 metrech, ale násobil bych 10 a měl bych tímhle tím způsobem velice snadno odhad objemu hory, nebo když by to byly vrstevnice třeba v přehradě, tak objemu, kolik vody se vejde do přehrady. A pochopitelně, že v tomhle případě by se to nepočítalo ručně, ale protože bychom neměli funkci, která popisuje třeba to dno té přehrady, počítalo by se to numericky, ale no, dvojné integrály umíme počítat i numericky. Jo, nejenom analyticky podle té věty, která to přivádí na integrál z integrálu. Tak fyzikální aplikace, hmotnost, to jsme si už říkali. Ten lineární moment a moment setrvačnosti, ten bych řekl, že pro nás zase až tak moc zajímavý nejsou, jedině v případě, že by ta množina byla homogenní, že by ta plošná hustota byla konstantní. Potom zase to je něco, co nás velice zajímá. A velice nás to zajímá proto, že tady tímhle tím způsobem já dokážu určit polohu těžiště, xovou a ypsilonovou polohu těžiště. Jak? No, stačí vlastně vypočítat dvojný integrál z x a vydělit to obsahem, čili vlastně jak kdybych spočítal integrální střední hodnotu z funkce, která je rovna x. Jo, a budu mít xovou polohu těžiště. Jo. A střední hodnota z y, to bude zase ypsilonová poloha těžiště. A když budeme mít tady ne dvojný integrál z x anebo z y, ale bude tam z x na druhou a z y na druhou, tak tohle to jsou veličiny, které zhruba řečeno říkají, jak moc je průřez daný tady tou množinou m, jak moc je rezistentní vůči deformaci nebo vůči přechodu do otáčivého pohybu. A to se uplatní třeba u nosníků, které jsou namáhaný tlakovou silou, tak vlastně, když se nějakým způsobem deformuje, tak to znamená, že ty kolmý průřezy se nějakým způsobem natáčí a tam právě hrají roli tady tyto veličiny, obzvlášť teda tady tahle veličina, když tady máme vodorovně osu x, svisle osu y, tak tomuhle z tomu se říká kvadratický moment vzhledem k ose x. A je to dvojný integrál z y na druhou. Jo, proto to je takový trošku nelogický, že tady je index x a tady se integruje y na druhou. To je proto, že my tam potřebujeme integrovat druhou mocninu vzdálenosti od té osy a to je přesně to y. Ta veličina dvojný integrál z y na druhou, čili kvadratický moment vzhledem k ose x, ta je zodpovědná za
to, že nám říká, jakým způsobem odolává namáhání nosní, který má ten daný průřez, jako je ta množina M. Osa teda prochází těžištěm, čili když je třeba obdélníkový, tak to znamená geometrickým středem. Mohli bychom si zkusit třeba spočítat, když bychom měli nosník o nosník o průřezu ve tvaru obdélníka, tedy jak by to tam vypadalo. Tak představme si teda, že máme obdélník o straně A a B, to znamená, když si nakreslím jenom ten obdélník, tak máme takovouto množinu. Uprostřed v geometrickém středu tam osy x, y, to znamená, že tady tohle je A půl, tohle je minus A půl, tohle je B půl a tohle je minus B půl. A integrujeme funkci y na druhou přes tu množinu dvojným integrálem. To znamená, že integrujeme a jak bude vypadat zápis tady této množiny. No, x je mezi minus a půl a a půl a y je mezi minus b půl a b půl. No, to znamená, že máme integrál. No a to y na druhou se dá napsat jako y na druhou krát 1, tam máme formálně součin dvou funkcí. A podle té větičky, která jsme si říkali, že funguje u obdélníku a u součinu dvou funkcí jedné proměnné, ta funkce té proměnné x to by byla jednička, ta funkce té proměnné y to by bylo y na druhou, tak se ten dvojný integrál dá napsat jako součin dvou jednoduchých integrálů. Jo, takhle. A teď už je to jednoduchý, protože integrál z jedničky je délka intervalu, to znamená od minus a půl do a půl, to je ačko, to nemusíme ani počítat. A tady integrujeme y na druhou. Integrál z toho je y na třetí lomeno třema a meze jsou od minus b půl do b půl. No, to znamená, že když tam za y dosadíme b půl, tak máme b na třetí lomeno osmi a ještě tady je y na třetí lomeno třema, čili ještě 8 krát 3 a tady máme to stejný jenom se znamínkem minus, jo? Čili dostaneme minus b na třetí lomeno 8 krát 3. A ta funkční hodnota v horní a v dolní mezi se odčítají, proto tady tohle to minus. Ty dva minusy dají dohromady plus, čili potom tam není potřeba tady tahle ta závorka. A máme tam vlastně b na třetí lomeno 8 krát 3 krát 2. Jo, to znamená, že vlastně ta osmička se proti té dvojice zkrátí a tady bude vyjmenovat tady 4 krát 3, 1 dvanáctina a krát b na třetí. Tak a jestli si vzpomínáte na příklad, kde jsme měli za úkol z kulatiny vyřezat obdélníkový nosník, aby ta jeho tuhost byla co největší, tak já jsem tam říkal, nebo v součástí zadání bylo, že to znamená, že součin A krát B na třetí má být co největší a nějaký zdůvodnění bylo na základě Buckinghamova pi teorému a na základě toho, že jsme se dozvěděli, že ta veličina, která je zodpovědná za tuhost, tak se měří v jednotkách, které odpovídají čtvrté mocnině délkové jednotky. Tak teď jsme se dostali zase okrůček víc, že víme nejenom, že ta tuhost je úměrná tomu a krát b na třetí, ale dokonce jsme si dokázali spočítat přesně a víme, že tam je k tomu ještě koeficient 1 dvanáctina. Když bychom třeba položili a rovno b, tak ta tuhost by byla 1 dvanáctina a krát a na třetí, to znamená dohromady a na čtvrtou. Jo? Což třeba zase jsme si říkali, že plyne z toho Buckinghamova pi teorému
A že to znamená, že s rozměry toho nosníku ta tuhost dramaticky narůstá. Jo? Když zdvojnásobíme rozměry toho nosníku, tak obsah se zvětší čtyřnásobně, čili množství materiálu se zvětší čtyřnásobně, ale tuhost 2/4 16násobně. Jo, proto jsou taky důležitý třeba při stavební konstrukci ička, protože tam ta hmota, ta, která to drží, to přesto se vlastně integruje, tak tam je to víc vzdálený od té osy, jo, že to y tam je větší, čili y na druhou je taky větší a ten dvojný integrál s y na druhou potom vychází lepší. Jo, proto taky ičko je tuší, než když vezmete stejný množství materiálu a vyrobíte z toho obyčejný trámek. Jo, proto taky třeba máme tady i arboristy, tak arboristi určitě ví, že když mají strom, který má dutinu, takže se ta dutina dřív vylívala betonem, dneska to je hodně nedoporučený, protože ten beton tomu teda spíš ublíží, to vylívání betonem, to dřív bylo kvůli tomu, aby se ten strom mechanicky stabilizoval, ale on to vlastně vůbec nepotřebuje, protože když je ta dutina uvnitř a tady kolem toho to je zdravý, tak to je pořád dostatečně mechanicky odolný, jo? Protože to, ten materiál je daleko od osy otáčení, která by tam třeba byla, když by to zase mělo přejít do nějakého toho rotačního pohybu při namáhání. Jo? Proto teda se to nějak mechanicky nespevňuje, protože i když máte třeba díru, která vypadá dramaticky, když bude mít strom, kde uvnitř je dutina o velikosti poloviny průměru toho kmene, tak tohle z toho vyvolává obavy ze stability a přitom se ta tuho sníží jenom nepatrně, jo, o 6%. Takže naopak se tam třeba ještě dělají nějaký otvory, aby tam tou dutinou profukoval vzduch, aby se tam nemohli množit třeba nějaký houby, aby tam byl průvan, aby se tam větralo. Ten dvojný integrál, který vám dokáže zdůvodnit, proč při výpočtu těžiště složeného obrazce se počítá zváženými průměry těch jednotlivých těžišť. To možná využijí nábytkáři, možná to využijí i krajináři. Tam se taky s nějakýma, jo, tam se taky s těžištěm pracuje, protože krajináři se třeba setkají s následujícím využitím dvojného integrálu. Já tady přeskočím tlak na svislou plochu. Jo, když máme tlak vody na svislou plochu, přičemž ona by teda nemusela být ani svislá, dalo by se to přepočítat i na nějakou skloněnou plochu, ale pro tu svislou to je možná jednodušší. My jsme se s tím už učili trošičku zacházet, že jsme počítali pomocí integrálu tlak na obdélníkovou hráz. A to se prostě vzala tlaková síla na takovýhle jednotlivý myšlený pásky a všechno se to posčítalo přes tyhle ty pásky. Proč? No protože ten pásek, který je vodorovný, tak ten je v každém místě stejně hluboko a tam je potom v každém místě stejný tlak H rho G. A když tloušťka toho pásku bude delta X, tak síla, která na to působí, bude H rho G krát delta X. A když to potřebujeme posčítat, tak sumou, anebo když bychom potřebovali posčítat nekonečně jemně, tak integrálem s tím, že místo toho delta x bude dx.
Jo, a když zvolíme tu osu x takhle ve směru od nuly dolů, tak ta hloubka bude vlastně přímo to x. No a teď, jak to teda udělat, když by ta hráz nebyla obdélníková? No teď už vlastně taky víme, jak na to, jo, máme k tomu aparát. Tady, když si představíme libovolný nějaký kousíček, na který bychom tu hráz dokázali rozparcelovat, tak když si tady zvolíme takhle osu, jakou, ať to je pravotočivá soustava souřadnic, tak když já tady mám takhle y, tak takhle si zvolím osu x. A když tady tenhle ten kousíček o obsahu delta s třeba bude v hloubce y, tak to znamená, že ten tlak tam bude hloubka krát rho krát g, hustota krát tíhový zrychlení. A jo. Tady to teď posčítám přes všechny ty myšlené kousíčky, jo? A nebo to posčítám nekonečně jemně, čili dvojným integrálem. Když si to třeba napíšeme pro obdélník, tak vlastně, jo. My si to nemusíme napsat pro obdélník. My si to dokážeme napsat pro libovolnou množinu M. To rho a G, to jsou konstanty, které můžeme vytáhnout ven, čili budeme mít rho krát G krát dvojný integrál s M y ds. Tak a přidám si tam ještě jednu stránku. Tak tlak v hloubce y je y krát rho krát g a tlaková síla je tlak krát obsah. Čili já se tam pokusím to s-ko nějakým způsobem vpašovat. Čili já tam to s přidám. A protože by se to s-krát zvětšilo, tak ho musím přidat i do jmenovatele. Jo, s-ko je obsah té množiny m. No, potom už to vlastně připomíná ten klasický vzoreček pro tlakovou sílu v hloubce h na plochu velikosti s, s h rho g, pokud teda přijmeme to, že ta hloubka bude tady tohlensto. Jo, čili vlastně taková nějaká efektivní hloubka. Hloubka, na kterou se vlastně my zaměříme, jak kdyby jsme tam celou tu svislou stěnu do té hloubky přenesli, jo, položili třeba. A když se na to kouknete, tak to je vlastně dvojný integrál z y lomeno obsah, dvojný integrál z jedničky, čili to je vlastně střední hodnota funkce y, to je vlastně y-ová poloha těžiště. Jo, nebo když to y vlastně míří od hladiny směrem do hloubky, tak hloubka těžiště. Jo, čili to je třeba poučka, kterou se budou krajináři učit při výpočtu takové síly na hráz nebo na nějaký dekl výpustí, že taková síla bude odpovídat nebo se počítá ze vzorečku S, H, rho, G, kde to H je hloubka těžiště. No a proč to tak je, když vlastně každá část nějaké té výpusti třeba, která je svislá, tak je v jiné hloubce, tak to vysvětlení, to je vlastně tady, že to takhle vychází z toho dvojného integrálu. Jo, úplně podobným případem, no, podobným postupem se dá třeba spočítat to, když máme nějakou hráz. Tak dejme tomu, že by byla svislá hráz, tady máme vodu. Těžiště bude, když
ta hráz bude obdélníková, tak přesně v půlce. A dalo by se třeba taky spočítat, kde bude působiště té tlakové síly. Jo? To znamená místo, kde to vlastně někdy musíme zašprajcovat, aby se ta hráz neprovalila. Když bychom měli, když by ta hráz byla třeba takhle otočná kolem nějakého bodu a měli bychom třeba jenom jeden šprajc, kde to musíme nějakým způsobem podepřít, tak když ten šprajc dáme takhle hodně vysoko, tak se nám to provalí tady spodkem, když ho dáme hodně nízko, tak se nám to zase překlopí a když to dáme do toho správného místa, tak nám to tu vodu udrží. Jo? A to správné místo, to teda by asi vás napadlo, že nebude v tom těžišti, protože tady vlastně ty příspěvky, tady je to ve větší hloubce, tak tam ty příspěvky k té síle jsou větší, než tady nahoře. Jo? Čili to bude někde pod tím těžištěm. Jo? A jak se to počítá? No zase se vezme příspěvek k otáčivému pohybu od každého toho kousičku té hráze. A posčítá se to přes všechny ty kousíčky. Jak se to posčítá? No, dvojným integrálem, jak jinak. Že? A tady máte ten konkrétní výpočet provedený, no a vychází to třeba, že pro tu obdélníkovou hráz to je v jedné třetině hloubky. Tady máte obecně ten vzoreček, ale tady je ještě teda elegantně udělaný to, jak bych to třeba konkrétně potom chtěl specifikovat pro tu obdélníkovou hráz, že bych si zvolil, ať to mám jednodušší, zvolil bych si jednotku délky ve směru osy, jak jsme to měli, takhle svisle dolů bylo y a vodorovně bylo x. Takže jednotku délky vodorovně bych si zvolil, že bude délka té hráze a jednotku hloubky svisle bych si zvolil, že bude hloubka té hráze. A on to vypadá teda tak jako nesmyslně, ale výhoda by byla jasná. Výhoda by byla taková, že potom integrujeme přes jednotkový čtverec a to je to integrování mnohem pohodlnější. Jo? Sice teda to vyjde v těch mých zmršených jednotkách, bych řekl, ale zase je to snadno interpretovatelný. To, ta střední hodnota, to je tady v jedné polovině a to působiště, to je, když se to podělí, 1/3 / 1/2, 2/3, čili ve dvou třetinách, to je ve dvou třetinách hloubky, to znamená tady. Čili kousíček pod tím těžištěm. Takže to bylo trošičku taková ochutnávka z aplikací, možná si tady na tohle to třeba potom krajináři vzpomenou, až se budou učit metodu zatěžovacího obrazce a bude jim připadat, že ta metoda je taková nějaká pavědecká, nějaká geometrická, že to snad možná a oni si nebudou třeba úplně jistí, jestli funguje, tak můžete si to potom vždycky přepočítat dvojným integrálem a ukáže se teda, že dá se teda úplně obecně ukázat, že ta metoda zatěžovacího obrazce, že naopak je geniální v tom, že vás dokáže v určitých situacích od toho výpočtu dvojného integrálu ušetřit. V určitých situacích ne, no ale potom teda člověk musí vědět, jaký nástroje nasadit, no a buď to je umí nasadit, anebo neumí a pak si to od někoho to řešení nechá spočítat. Teď je to myšleno teda tak, že když bude manažer nějakého týmu, který má řešit ten projekt, takže zaměstná matematika, který mu to spočítá, jo? Ne, že by třeba člověk to potřeboval do písemky a nechal si to od někoho spočítat a potom to odevzal jako svoji práci, ale to je nám asi jasný. Takže tady s tím se pro ten případ dvojného integrálu rozloučím. Ve cvičeních ten dvojný integrál taky tak lehce potkáme, ale nebudeme to moc prožívat. Myslím si, že pro tenhle ten semestr už tématiky máme nad hlavu, je to celý náročný, tak proto se teda ještě jednou zdůrazňuji, soustřeďme na to nejdůležitější. Soustřeďme se na konkrétní počítání konkrétních příkladů, ale soustřeďme se spíš na to, jaké jsou hlavní myšlenky v pozadí.
Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase příště.